mySCADA customer Tosaline produces machine tools for the metalworking industry. Tosaline was looking for a modern visualization system that allows a user to control the production of the machine tools. mySCADA offers a combination of hardware and software called MyBox that is easily installed to the machine with no additional interference or intervention. Specific requirements include the remote access via tablet from anywhere all around the world. The machine from Tosaline and the operators panel communicate with a control system through an OPC server. MyBox is connected to the control system using an Ethernet cable. To get the visualization, the only thing needed is the IP address of the device. In this case, it's an Android tablet. Naše obrábací stroje se uplatňují v leteckém průmyslu, dále například na výrobu železničních kol, na výrobu armatur. MyScada slouží v naší firmě pro vizualizaci dat. Vlastně jsou to data, které se nachází v řídícím systému Siemens. Naše myšlenka byla vyvinout nějaký systém, pokud možno uživatelsky přívětivý, který by zpřístupnil uživatelům, nejen přímým uživatelům stroje, ale i různým profesím u našich zákazníků, nahlédnout stroji pod pokličku, vytáhnout z něj informace, data, která mohou být užitečná pro různé skupiny uživatelů. Takže jsme začali hledat partnera v tomto oboru a narazili jsme na firmu mySCADA, která podle našeho názoru splňuje požadavky naší ideje, jak by tento systém mohl vypadat a jak by mohl fungovat. Podle mého názoru velkým přínosem systému mySCADA je, že s daty ze stroje lze pracovat, tak jak jsem řekl, online, ale navíc lze tato data uchovávat a následně zpracovávat, což je funkce, kterou vlastně řídící systém stroje neumí, neobsahuje a je to vlastně přidaná hodnota systému mySCADA. The current visualization of the machine tool on an Android tablet that customers are using right now. On the screen, there is a complete overview of data they are collecting. By pushing the button, you can view more detailed information. This screen describes the condition of the machine. The machine is currently in an autopilot mode via a specific program. The machine can be controlled anytime by any trained user. Clicking the home button returns you back to the home page. In the visualization, there is plenty of detailed information about the machine. For example, the speed of the spindles, temperatures of the machine parts, and even more detailed info if necessary. The historical data is available in the clear graphs for each parameter. The trending is clear and visible, thus the outputs are ready to use for long-term strategies. Part of the visualization is a live stream of the working area of the machine tool. The camera scans the inside area of the machine while manufacturing is in process. The greatest advantage for the user is to control the production live all around the world, anytime. The application enables easy and comfortable access to the machine documentation, which helps the maintenance and service workers to get the information they need. The manuals can be downloaded in PDF format. Tak zákazník byl z tohoto systému nadšen a přímo zde na veletrhu projevil zájem o tuto vizualizaci.
Nejvíce se mu líbil vlastně princip, že může kdekoliv z firmní sítě nahlédnout, v jakém stavu se zrovna nachází stroj.